mě bolí neskutečně. No jo, jsem v Biškeku a jdu si pro permit tamhle za rohem. Si ho mám jít vyzvednout na Jukin Peak. Zítra odlítám do Oše. Здравствуй. Hello, I'm here for permit. Thomas. I wrote you 10 minutes back. German Thomas, yeah? Yeah, exactly. Yeah. Okay. Thank you so much. Thank you. Have a nice day. Bye bye. Krásný ráno z Oše. 5:30 se oblíknu a vyrazím do série Mongol. Ale ty kokos, tady se spalo tak strašně dobře, že se mi vůbec nechce. Perfektní ubytko za 2,5 tisíce somů, což je nějakých v českých lehce přes 800 korun. Ty ceny jsou tady fakt perfektní. Ale já vyrážím na cestu. Výšce 3600 metrů. Se mi zaslýchá trošku hůř. Teď pojedeme jenom dolů, sedem do nějakých 3000 a budu v sérii Mongol. Tam odsaď bych chtěl vyrazit k Tulparku. Tamhle v dálce už jsou vidět Maja hory. Hello, Tomas. Здравствуй. А? Дарья. А? А? Не есть. Не есть. Это что зерно? Rahmat be, spasiba be. Пол монтажа. Ну чё, как, брат? Ладно. Что, домой? То есть Тулпаркуль? Tulparku. Сколько дней там? О, мама. О, мама. Хорошо. Не знаю, сколько дней. Я на Юкин. На Юхин? На Юхин. Юхин. Я вот на Олимпике 7 лет работал. Горный гидом. Респект. Да. Респект. Я поднялся был там на- 400 метров. Перевал Путешественник. Вот. Это недалеко. На час поедешь туда. Лучший, самый лучший Тулпаркуль, перевал Путешественники. А, да. Да. И обратно Тулпаркуль. А, Да? да. Вот нормально будет. А уже третий день поедешь прямо на первый лагерь. А, кемп. Да. Да. Первый лагерь. Там слип. Да. Уже 3 дня у тебя будет нормальная климатизация. Да. Да. После этого один день слип, второй день уже Юхин Да. и Кемпуан, слип и Тулпаркуль. Будет А, very good. спасибо большое. Потому что это... Здравствуй.
No, спасибо. Спасибо. Koľka 100? No je. Ahmad. Ahmad. Wow, jsem nervózní, protože asi neexistuje nic, z čeho bych měl větší respekt, než jsou takhle vysoké hory. A ještě k tomu já jsem nikdy nebyl v takhle vysokých horách, tak o to větší ten respekt mám. Здравствуй. To je paráda. Haló. Здравствуйте. Čo máš? I tebe? Tebe? Какую страну? A? Какую страну? Čechia? Čechia? Neznáš? Нет. 5000 kilometrů. Куда? Пешком, да. Куда? Сари Могол. Вот это самого Тайну. А? Да? Вот это пойдешь? Да, да. Левый. Я за Сари Могол. Сармогулдан kendi hakkındır. Да, да. На Tulpar. И Ухин. Дома. Каяк. Дом. Спасибо. Спасибо. Bye, bye. 26 kilometrů. Ale v takové výšce zlatých 40 v Česku jako. To jako všechno fakt dost. Teď místo toho, abyste se dvakrát vydýchli a můžete jít dál, tak musíte minimálně 10krát. Teda aspoň já. Ty kokos. Fakt už nemám sílu, ale to mi ještě jako tu energii dodává. To je paráda, wow. Oh. A tady někde si postavím už ten stan. Tady to vypadá celkem na rovinu. Wow. To je neskutečný. Zima jak sviň, ale cítím se mnohem líp. Ale dneska to nebudu nějak přehánět. Dneska jako půjdu možná do 4, ale s tím, že si postavím
asi tamhle v tom kempu, nebo ještě o kilák dál stán a budu chodit tady na volno bez té šílený zátěže na zádech. Takže se bude chodit mnohem líp. Až jako nějak den před výstupem na vrchol, pokud se zadaří, tak do toho kempu, který leží ve 4400, bych si vzal zase stan. A ten bych si tam zase nechal a na vrchol bych šel jako na prázdno, dá se říct. Pokud to půjde. Zima je jak svině, doufám, že mám jako dost teplý věci na to. Mám tak do -5, možná -10. Jak jestli bude větší zima, tak to asi nezvládnu. Pár zajímavostí. Přede mnou je Pík Lenin. To je jedna z nejdostupnějších 7000 na světě. Každý rok jí zdolá spousta lidí. A já jdu vedle kousek Joachim Pík. Má 5130 metrů a je to výš než jakýkoliv bod v Evropě, kromě neoficiálního Kavkazu. Každý rok během července a srpna tu dojde zhruba k 15 vážným nehodám, přičemž třetina končí smrtí. Jak jsem byl v Biškeku, nebo když jsme jeli do Biškeku, tak nám taxikář říkal, že zrovna den předtím na pokus o Lenin Peak zemřel nějaký člověk, což se ani nepočítá do té statistiky červenec srpen. Ale většina smrtelných nehod se stává nad 6000. Na ten Joachim Peak tam snad žádný smrťáky, nebo nezaznamenal jsem žádný takový. A zhruba v roce 1990 tu došlo přes 40 smrťáků v kempu 2. Tam já nejdu, já dojdu akorát ke kempu 1. A to, že smetla lavina a všichni, kdo byli v tom kempu 2, tak nepřežili nikdo z nich. Basecamp Lenin Peak. Wow. To je crazy. This is crazy. I love it. Crazy вы еще не видели. Когда мы тут пуфики, и мы все вот так на них.
Спасибо большое. No, hezký, jo. Před chvílí padaly kroupy. Mě to vzbudilo. Je 12:45 a plán mám takovej, že tady budu asi 2 noci. 1 noc v mém stanu. Zítra bych se sebral se svým stanem, šel bych do kempu 1, tam ho postavil a šel zase zpátky sem. Takže za mě dobrá klimatizace a uvidím, no, ještě jsem jako na vážkách, jak to bude. Krása. Padají dost velký kroupy a vítr je teda extrémní. No, doufám, že tohle mě chytne někde nahoře. Venku bych být teď opravdu nechtěl. Tohle, to je jako... Venku je úplně bílo. A zároveň tma. Jsem poprvé zažil ty kyrgyzstanský bouřky v horách, o kterých se tak často povídá. Že to, co tady se děje, tak v Česku jako nezažijete a tohle to jsem opravdu asi ještě nezažil, co se tady děje. Masakr. A je po spoušti. A to je normální, že to přijde z nenadání a zase to rychle odejde. Ale teda je to krutý. Jako. Je to prstí. I se to každou hodinu mění. Tak vyrážím z basecampu. Někam tam. Do 4400. Uvidíme, jak se budu cítit. Buď budu spát tam, anebo půjdu níž. Nakonec. Uvidíme, no. To je nádhera. To není možný. Kdyby aspoň ta nádhera šla aspoň maličko přenést do toho videa. Ono v těch videích to vypadá krásně. Ale zdaleka ne tak, jak když to vidíte naživo. Jsem si to ani nepředstavoval, že to bude takhle parádní, tyjo. Jsem ve výšce 3750 zatím. Tamhle to přede mnou to přejdu. To je nějaký Traveler Pass 4100, pak sejdu asi zase do 4000. Tam si dám chviličku oddych a uvidím podle pocitu, když tak bych šel dál do těch 4400. Tam bych si dal jídlo, pokud bude chuť k jídlu, normálně pít, bude světlá moč, budu se cítit v rámci možností jako OK, tak bych tam i přespal. Pokud ne, nebudu riskovat a sešel bych do nějakých 4, tam je nějaké místo pro stany, tak bych to postavil tam pro jistotku a další den by se vidělo. Ale pane, to je úžas, ty kráso. Původně to bylo v plánu jen jako aklimatizace na Kilimanjaro, ale
Úplně se to přehouplo na jednu z nejlepších dovolených v mém životě. Vůbec nebudu řešit to, že aklimatizace úplně vymizí, než pojedu na to Kilimanjaro. Ale to je detail. Alone? Offside trawie. No, alone, sam. Pamir. Juchin. Da Pamir, da? Da, prvi lager i ja mam... Palatku, da. Da. Ali pomoć nada. A? Ali pomoć nada. No, spokojně. To je normalno, da. Da. Spasibo большое. Došla voda, tak si tady koušu sníh celou dobu. Jinak jsem ve 4400. Bolí mi hlava, ale nic víc. Takže za mě jako úspěch. Jsem šel fakt pomaličku. Kolik je hodin? 2:30. Vycházel jsem o 5:30 ráno a bylo to jen 10 km. No, 11 tak nějak. Tamhle v dálce už je dětkem. Paráda. Je fakt impozantní. Když by to šlo přesunout, tak jak to opravdu vypadá. A já jsem na sebe pyšnej. Už teď, kdybych nedošel na Juky. Fakt, že jo. A jsem tady. We can stand here. Possible? Jo? Okay. I think so, yeah. You can put your things and go to the dinner room. I think I go right now. Ah, okay. Something. Yeah. I have I mean backpack. Yeah, Here sure. and Yeah, thank you.
bylo perfektní. Ale já jsem v klidu a musím furt dýchat jak buvol. Bolí mě hlava jak svině. No. Dneska už se na nic nezmohnu. Já vstanu akorát na večeři. A připravit se na zítra na Jukin Peak. 5130 metrů. To je kokos, byl to dneska boj, no jako neříkám, že ne. I don't know, it was a quick idea to go here, but Tamhle je Jukin Peak. yeah. I really Spal jsem 2 hodiny a udělal jsem mnohem líp. Tak uvidíme zítra. Tamhle jdeme. Já jsem samozřejmě zabloudil, takže se teď musím brodit šleným sněhem opatrně a nezapadl někam do propasti tady. Dost nepříjemná zásadní věc se mi tady stala. Samozřejmě mi spadly a přesně do toho spadnutí se na ně šlápnul. To se stane fakt jenom mně. Jenže bez brýlí tady nemůže člověk jít. Tamhle je 4800, no. Ale bez těch brýlí ty oči pálí jak svině, to je dost nebezpečný. Takže já jdu, můžete vidět ve stínu, si držím ty brýle. Ach jo. Zkouším mít takhle, no. Toto je, co mám na těle jako z GoPročka, že jo. Že to se nedá. Že kvůli brýlím. Ty brýle jsem nějak vázal z provázku z batohu. Nevím, jestli to je vidět. Tak to zkouším, no. Šplhám. Jsem nějakých 4800 pade. Já se nevzdám. Možná. Bojuju sám nad sebou. 4970. Ty kokos.
aspoň těch 5000. To je strašný. Když jsem přes 5000, dál to asi nedám. No jo, končím. Nedám to. To je sice 50 metrů pod vrcholem, ale už nemůžu víc riskovat. Zvracel jsem, už 3. lavinu jsem tu viděl, kousek ode mě. Hlava mě bolí neskutečně. Cesta dolů nebude vůbec bezpečná. Cesta nahoru ještě nebezpečnější. Ať tam asi doles, ale i ten pohled za to stál. To je psycho. Hlava celou dobu dobrý. Od nějakého bodu prostě konečná. Je tak strašně motala hlava, že jsem nemohl jít dál. To nešlo prostě. Jsem slezl asi o 400 výškových, ale ta hlava brutálně bolí. Jakože brutálně. A zpátky do basecampu. Mrzí mě to, no, jenomže 50 metrů před koncem jsem definitivně ztratil kontrolu a asi bych to nedokázal už. Nedokázal jsem se udržet rovně, nedokázal jsem držet krok rovně, motala se mi strašně hlava, viděl jsem dvojmo, hrozný. Mrzí mě to, ale asi za mě nejlepší rozhodnutí. Já jsem teďka nějakých 4600 zhruba, že jsem o 400 něco níž a furt mě strašně bolí ta hlava. K tomu ještě prostě ty brejle, jak vypadá. Přes hodinu hledal něco, co bych si jako provizorně mohl přidělat. Já vím, že vypadá jiný god, ale mi to pomáhá, protože kdybych nevymyslel nic, tak nemám ani pokus o to, protože jak se odráží to sluníčko přes to jako, to je ostrý, to je o zdraví. Já vypadám. Já vlastně musím jít ještě zpátky před celý to údolí, takže to půjdu zítra, až si dojdu do basecampu, potom do Sary Mogol, tam odsaď zkusit nějak dostat do Oše, z Oše letadlem do Biškeku a z Biškeku do Prahy. Já jsem zajel na to Kilimanjaro. Aspoň to bude s guidem. Pozitivní věc. Tak ahoj a díky za sledování. Uj, to byl kousek, ty vole. Je pěkně bobtná ta huba. Wow. Jak cesta zpátky z kempu 1 je vážně úplně nejvíc výživná, ty vole.
To je tak... Jdu už asi 30 km. Jsem zlezl do toho basecampu. Už to bude pohoda. A je to tisíckrát horší. Fouká tak, že se mi otáčí víčka na očích. Ani nevím, jestli mě slyšíte. Ty krásy jsou ohromné, jsou 3. Pane bože. To na mě to jsou ty. Ach jo. Co dělat? Když vás psi dostanou do koryta řeky. A jo, dobrý plán, no, půjdu podél řeky. Když na mě nějaký pes vyběhne, tak skočím do řeky. Takhle je. Přebrodit přes ní nevím. Dost široká, hluboká a silná. Dneska to byl zase zážitek a to jsem si nemyslel, že takový budu mít. Nejen, že mám omrzliny na nohou asi. Ne, do basecampu, bylo v pohodě. Od basecampu jsem si říkal, no tak teď to bude rovinka, teď to bude pohoda. Prdlajs. Ta cesta mě zavedla nejdřív jako do kopců, tak už jsem nadával. Říkám, jak to, že jsou tady kopce, když jsem šel celou po rovině směrem zpátky, směrem tam. No a pak mi došlo, že ty kopce vypadají jako ideální pastviny pro krávy, kde můžou hlídat kavkazský pastvický psy. Taky se tak stalo. Samozřejmě 3 na mě vyběhli a to je tak šílený pocit. A já jsem to musel stáhnout ke korytu k řece, aby když tak jako skočil do té vody, a protože oni by mě jako rozsekali, tady ty místní, o tom jsem si zjišťoval, a to je věc, z čeho by měl mít člověk jako největší strach, a to jsou ty kavkazský obří pastelecký psi, který si hlídají stáda. No a šel jsem podél řeky přes šutry, já jsem ještě nejedl, by the way, dneska, jo, snídaní jsem měl. Šel jsem nějakých 10 kiláků přes hnusný šutry a koukal, jestli se půjde někde jako přelíst, přebrodit. Nešlo. A tady už jsem jako musel. Dál už bych jako si hodně zacházel. Tak jsem se přebrodil, ale trvalo mi to asi hodinu. Místa má jako velký šutry, mě mlátili do nohy, to tak bolelo. A zároveň studilo. A ten proves měl fakt strašně to podemele. Skvělý zážitek. Vím, že jsem to přelez a řekl jsem si, že už budu mít konečně klid. Ne, teď jsem postavil stan. Musel jsem zase spěchat s těma 10kilovými botama, plný jako kamení. Totálně zmrzlej. Musel spěchat postavit stan, protože toto se sem valí úplně jako hnusná bouřka. Přesně v tomhle údolí mezi těma horama, to jde postupně sem. A už se zvedá vítr. No, dneska zážitek, ale jsem nějakých 10 km od Sary Mogol, tak zítra už tam dojdu a dojedu do Oše a regenerace a pak odlet domů. Doufám. Všimne se sem naprostý nesmysl.
se opravdu prověří, jestli ten stan je do extrémních podmínek. Měl by být. A trošku se bojím, že toto bude ještě víc extrémní než extrémní podmínky, protože to sem ještě ani nedošlo. Ty krás. Fuj. To je normálně nějaká písečná bouře. No to je strašný. Už to trvá 4 hodiny a začíná se mi rozpadat stan. A já jsem si zavolal o pomoc, doufám, že přijedou, poslal jsem jim souřadnice. Protože já nemám vodu. 4 hodiny v písečné bouři bez vody. A si nepamatuju, kdy jsem měl jako větší strach. Už mám teď, tohle je strašný. A už jsem úplně vyčerpaný, začal pršet ještě a zima jak svině. Všecko od písku, úplně brutálně. Strašný. Vůbec nevím, co mám dělat, pak se mi tady bordí celý ten stán už. To je šílený. Za chvilku jsou tady, ale ta stan se fakt už jako rozpadá. Den poté. To je brutální. No, mám pořád pěkně fialovou hubu, nateklu, ale už je dobře, že to všechno schne. Teď jdu do obchodu a ten výhled proti mě, hele na to. To je brutální. Já už nevím, mě už tady chybí asi fakt jen ta autonehoda. Prostě prdl zámek a nemůžu se dostat ven. Можно я тоже? А? Já. Sen manda классың ғой. Нет. И... Home point updated. Да. На рек. Take off. И... Ай! Pustil jsem klukům na dron simulátor, ať si zalítají taky.
О, да. Спасибо.